The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance, and now I'm singing like... Ahoj, já jsem iDoxa a vítám vás u dnešního videa. Bude to DIY na tuhle krabičku. Je to taková papírová krabička, je to teda origami. Si do ní dát nějaké věci, třeba gumičky nebo nějaké náramky. Vezmeme si papír o velikosti A4 a vystříhneme si s ní takový čtverec o délce 15x15 cm. Takže si vezmeme tušku a pravítko. Naznačíme si 15 cm a 15 cm a spojíme. Já jsem to spojila a teď už stačí udělat jen zase na šířku 15 cm a 15 a zase spojit. A máme ten čtverec a teď už stačí jen vystřihnout. Tady tuhle část papíru nevyhazujte, můžete si z ní udělat dno krabičky. Tak, mám tady čtverec a první si ho přeložím vlastně takhle na půd, aby se měla trojúhelník. Tak mám takovýhle trojúhelníček a teď to přiložím ještě na druhou stranu. Mám druhý trojúhelníček, teď když to rozložíme, bude mě takovýhle kříž. A teď takové, jak kdyby rožky, jak by to nazvala, přiložíme do středu. A ten další naproti sobě. Nyní z toho máme takovéhleho, jak kdyby dráčka, nebo taky polodrahokam. A znovu rožky přiložíme do středu a dávejte si pozor, aby vám růžky nevěly. Tak, a teď už jen přeložíme. První část teda máme a teď už jen rozložíme a uděláme to stejné na druhé straně. Uvidíte, že tady teď máme takovéhle léničky a teď už uděláme úplně to stejné, ale na druhé straně. Zase jich přeložíme a máme takovéhle draka. A teď si dávejte pozor, aby vám růžky nevyjeli. A máme to. A teď už zase jen přeložíme. A je to. Teď už celý tohle rozložíme a necháme to takhle. Teď si vezmeme nůžky a odstřihneme tady tohle a tohle. Jen to nastřihneme. Tady tuhle léničku a tady tuhle. A to stejné uděláme na druhé straně. Zase tuhle léničku a tady tuhle. Dávejte si pozor, abyste tady měli ty čtyři čtverečky, čtyři čtverečky a další čtyři čtverečky. A tady už máme na kraji jen ty trojúhelníky. Takže takhle to nastřihneme. Mám už jedno nastřihlé. Další a teď uděláme to samé na druhé straně. Tak, máme to takhle nastřihlé. Nůžky si můžeme odložit. A vypadá to teda takhle. Teď už ty růžky takhle přiložíme vždycky ke středu, k tomu trojúhelníku. Jeden mám. I druhý. Třetí je čtvrtý a teď už chytneme jen ty dva prostřední trojúhelníčky a už se nám z toho udělá takováhle krabička. Teď si vezmeme tady tyhle dva růžky a už to jen takhle přehneme.